Od roku 2012 funguje v prostorách bývalé terezínské vojenské nemocnice Domov pro seniory Kréta. Soukromé sociální zařízení se zaměřuje na osoby se sníženou soběstačností a je připraveno poskytnout kvalitní péči i seniorům postiženým demencí. Hezký podzim života tak tady mohou prožít například lidé, které postihla Alzheimerova choroba. Rodinám, které mají ve svém středu takto nemocného člověka, Domov pro seniory Kréta nabízí i bezplatné poradenství. Pokud budeme vědět, rádi pomůžeme, poradíme, protože opravdu ta Alzheimerova choroba bohužel stále je velice nezmapovaná a obecné povědomí o ní je velice nízké, takže kdokoliv potřebuje, může se na nás obrátit, poradíme, není tam žádná podmínka, že se musí stát naším klientem. Musím říct, že se mi i stává, že opravdu volají pouze lidé, že se dozvěděli, že tady je nějaký domov a stejně spíš z toho, že než přímo zájemci, tak z toho vyplyne, že potřebují jenom poradit, protože někoho, kdo by měl zmapovanou celou tu oblast toho Alzheimerové choroby, není žádné přímé poradenství, žádná linka zatím, kde kam by člověk si mohl zavolat, takže určitě mohou se obracet ať už na nás tady v domově seniorů Kréta nebo na jakýkoliv jiný domov naší té mateřské sítě té Anavity. Moderně zrekonstruovaná budova terezínské vojenské nemocnice umožňuje pobyt venku i lidem, kteří jsou zcela upoutáni na lůžko. V jiných zařízeních je pobyt nepohyblivých osob venku velmi problematický. V domově pro seniory Kréta je to ovšem běžná věc, na které se zařízení zakládá. Cílem je to, aby co nejvíce klientů se za ten den dostalo ven, což nám umožňují tady naše krásné prostory. Vlastně celá budova při rekonstrukci už byla stavěná jako domov seniorů, takže máme krásnou možnost výjíždět ven z lůžky, protože máme velké výtahy, takže i klienti, kteří jsou trvale upoutáni na lůžko, se mohou dostat ven, což si myslím, že je úžasný, protože někdy se setkávám s tím, že třeba ten člověk, pokud je rok, dva na, třeba v nemocnici na LDN, tak třeba rok, dva se nedostane ven, takže třeba on je tady po dvou letech venku. Pracovníci domova pro seniory neustále připravují program. Na jeho vytváření se z velké části svými podněty a nápady podílejí sami klienti. Z těch nejoblíbenějších aktivit chodí nás sem kanisterapeutka, je to super vhodný zvířátka. Velice oblíbené je pečení, takže třeba každou středu dopoledne máme pečení. Ty klienti si sami mohou vlastně, domlouváme se s nimi, na co by třeba měli chuť, to se potom upeče a odpoledne si to vlastně můžu dát ke svačině. Takže to takové, že i oni sami mají pocit, že stále zvládají ty věci, které donedávna dělali doma naprosto běžně. Ty aktivity hodně se zabývají nějakými jako běžnými denními věcmi, takže třeba zpíváme, je tam dámy, které máme v plánu, protože už se nám tady sešlo asi 5 dam, takže pletací kroužek založit, protože to jsou všechno ty věci, které ty seniori dělali doma. Takže snažit se jim to umožnit i tady, s tím, že to můžou dělat jako třeba v 5, v 6 lidech, tak jak jim vyhovuje a jak chtějí. Domov pro seniory Kréta má kromě 1- až 2-lůžkových pokojů připraveno i ubytování pro manželské páry. Máme přímo jasně dané pokoje pro manželské páry, jsou to pokoje, kde jsou samostatné koupelny. Takže ten manželský pár má prostor jenom pro sebe, i včetně toho intimního prostoru té koupelny. Samozřejmě manželské páry žijí pospolu, bohužel ne všude je to běžné, ale neumím si představit, že po 50 letech společného soužití by najednou člověk měl být rozdělen. Už takhle je to vždycky velký, je to velký skok pro ty lidi z toho domácího prostředí do domova a ještě je roztrhávat od sebe. Myslím si, že je určitě velice důležité, že ti lidé mohou zůstat pospolu tak, jak jsou zvyklí, protože dost často oni mají mezi sebou takové vazby, že si pomáhají, mají to nějak z toho domova stanovené, kdo co dělá, takže v momentě, když by je člověk rozdělil, tak vlastně oni přijdou navzájem o ty vazby, o toho průvodce v tom druhém, kterého mají. Domov pro seniory Kréta provozuje společnost Anavita. Anavita je obchodní značka domovu seniorů, vznikla v roce 2010, kdy jsme založili první domov, s tím, že nás tomu vedla vlastní zkušenost z rodiny, kdy maminka prostě byla v zařízení, kde ta péče nebyla na té úrovni, co bychom chtěli, což si nemyslíme, že bylo způsobeno personálem, ale systémem, že prostě těch lidí, kteří mají možnost se starat o klienty, je relativně málo a potom vlastně ta péče není dostačující. My jsme v roce 2010 založili první zařízení v kapacitě 36 lůžek a v dnešní době máme 4 zařízení v celkové kapacitě 570 a stavíme další 2 zařízení v Olomouci a v Havířově, takže v roce 2015 bude naše kapacita někde kolem 800 lůžek. Anavita sbírá jedno ocenění za druhým. Například její domov pro seniory v Šanově byl vyhodnocen jako druhý nejlepší v republice a získal prestižní ocenění. Vážku od České alzheimerovské společnosti. O vážku jste příští rok na jaře požádat také domov pro seniory Kréta.